Ahoj, moje jméno je Lukáš Urban a pro některé z vás jsem učitel a sportovec. Nyní bych se vám rád představil jako malíř a umělec. Možná si mě pamatujete i z reality show Survivor. Právě účast v této reality show mi změnila život. Namaloval jsem 12 tematických obrazů, které zachycují životní příběhy před Survivorem na ostrově a po návratu z ostrova. Celou kolekci jsem pojmenoval Zrození lva, protože jsem přesvědčen o přítomnosti zvířete v každém z nás. Věřím, že vás moje tvorba bude inspirovat, motivovat a pomůže vám v cestě za svým snem. Proto mi dovolte, abych vás srdečně pozval na prohlídku mých nových webových stránek Urban Art Gallery, kde se dozvíte více informací o celém díle a plánované vernisáži.